Zimní oblečení se do chatky nevejde. Tuhle tašku Norma opravdu doporučuji. 3rozměrná. Čtvercový prostor. Kolik vdaných žen? Za prvé, žádné stlačené krabice nezabírají místo. Oblečení v Mojse. Kupte si vakuové sáčky. Chatka a jakýkoliv Mário. Isonanti vlhkost. Za druhé, žádná komprese. Ploché se nevejdou do 2 oděvů. Sierra Nelar. Mário si koupí 3 kavan 5 oddělených vrstev. Bundy ODS. ZAT 3, žádná komprese. Fronty a lodičky. Rituál příliš mnoha nočních rituálů. Lodičku lze kdykoliv snadno uložit. A konečně žádné vrásky. Zmačkané oblečení. Záhyby. Záhyby. Lisa prohlížeč žehličky. Stejně jako tato kompresní taška od Kitchen Kasa se hodí na 2 úložné prostory. Kasa. Rodina. Zdravý problém.